Tečky v rupe. Víš, radši jak jedinu. No, přetočil. To bylo skoro. Dík, Vratislav. Ale. Karle, stůj. A dobrý. To nechci být. Se prcáka. Ne. Jaj. Mrvš jde za ním. Pryč, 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 pryč. Tam to někdo poslal? Ne, on to stojí no. Kša. Tlustej, debil. Ale on jde to s tím lávkem jedovatým, ale stojí tam, že jo, ve prostě. To je jedno, že jo?